televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. Hlavních rolí v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Petr Burian, Mirka Součková, Michal Jagelka a Filip Jančík. Souboj ninjů, část první. Tahle písnička mě vždycky dostane. Sobota jako vyšitá, s prima muzikou a prima partou. Páni. Ahoj. Dobrý den, pane Andersone. Jak se vede? Dobře, co Jacob? Nezlobí. To je dobře. Hlavně jezděte opatrně. Budem, potkáme se v dalším kole. Platí. Zatím. Naschle. A jen připomínáme, nenechte si ujít finále třetího kola. Co vy na to? Jasná věc, těším se na to jako malej. Hm? Jasně, jsme to beru. Jsme absolutní ninjovská špička. Jo. Nikdo na nás nemá. Jsme neporazitelní. To jsou ale trapáci. Trapný, ale neporažený. Nevíte, kdo proti ním nastoupí? Parta ze Stonecannon High. Nedávno o tom psali v novinách. Jasně, z té školy na předměstí. Pevně doufám, že dají těm frajírkům lekci. Na zdarek! Souboj ninjů. Ideální příležitost vybrat elitní partičů, co porazí strážce. Famózní pán můj lorde, při černém už teď mají slony ke zlu a já je naučím to zlo využít. Budem v bedni, budeme slavit. Jež na ten zápas není. Co já bych tam dělal? Spokojenej, co? Už aby jsme se do nich pořádně obuli, co? Ne, ne, Jacobe, už je žádné sušenky. Ne, hele, to ne, to ne. No, lituju, hoši, to mě mrzí. To teprve bude, kamaráde. Prosím? Slyšel jsi, prdělo? Naše káry nám nikdy beztrestně nevolí. Ujišťuji vás, že se jim nic nestalo. A teď mi laskavě mluvíš, strejdo? Jsme ninjové. Ne, mě to opravdu mrzí. Podívejte se, že jim nic ne. Můj bože! Jacobe! Kruci! Zastavte ho! Jacobe! Kluci! Malej pana Andersona! Jacobe! Na sakra! Jdem! Pozor, lidi! No, nazar! Pardon! Jacobe! Zastavte ho! Chyťte ten kočárek! Mějte se! Ahoj! Čau! Ahoj! Jacobe! Pomozte mi, kdo! Zastavte ten kočárek! Proboha! Sám byl na procházku. Viděl jsi, milo si vyrazilo na projížku. Co, dítě? Musíme ten kočárek chytit. Jacobe!
Zastavte ho! Nenechám tě v tom! Je celý. To je dobře. Rychlíka jsme dohnali. To byla projížďka, viď? Páne, jo, předvedli jste ukázkovou práci. Jacob. Jak se vám jenom odvděčím? Hlavně, že jsme to stihli, ne? Jo, nestačil jsem zírat. Na těch bruslích dokážete zázraky. Promiň, já jsem Tommy a tohle je Kimberly a tady můj kamarád Billy. Ahoj, já jsem Rocky. Nazdar. Ahoj, a Ješa. Adam, čau. Hank Anderson. A tenhle malej diblík je můj syn Jacob. Řekni. Ahoj. Jste to mrdli! To nám ale dělalo. My půjdeme. Myslím, že provětraný jsme s Jacobem až dost. Zatím se mějte. Nazdar. Aby ti to nezůstalo. Odkud vůbec znáte pana Andersona? Učí na naší Stone Canyon High. Je to bezvadný kantor. Vydá Stone Canyon High. Přišli jste se podívat na zápas ninjů? Jo, dá se to tak říct. Dá se to tak říct. Takže se tam potkáme, ne? To si běžte, uvidíme se. Tak zatím. Tak se mějte. Čau. Všechno nám hraje Donutý Goldare. Mnou vyvolené ninji, jakmile zvítězí, transportuješ do jeskyně bez naděje. Co jim mám říct? Namluv jim, že byli vybráni z tisíce kandidátů a zdůrazni, že se jim naskytla čest sloužit nejmocnějšímu látci zla ve vesmíru. Nakukej jim, co chceš, ale hlavně jim řekni, že nemají na vybranou. Dámy a pánové, jo, jasně. Brzy se stanete svědky finále soutěže o titul šampiona mezi ninji. Po mé pravici vidíte úřadující šampiony z Hasbro City. Po mé levici kvizivatelé ze Stone Canyon. Radši se rychle pomodlete. A velké finále začíná! Tak jdeme na to! Do toho! Výborně! Co? Jo, na rozdíl od vizive. Teď je otázka, co se osvědčí. Yeah.
Skočku na hlavu! Rozhodčí! Rozhodčí vynesli verdikt, vítězství a titul patří vyzývatelům! Tu nové ninja šampiony ze Stone Canyon! Podržel bys ho na moment, prosím? Proč jsem se vůbec narodil? Vy jste jedničky, bravo! Výborně! Báječný! Skvělý! Tak proto jsme je vymyslili mezi diváky. Fantazie! Bravo, to byl skvělý výkon! A to jsou oni, vidíš to? Výborně! Sláva vítězům! My jste se vyznamenali. Díky, rádi jsme vás poznali. Nápodobně. Někdy se musíme sejít, rádi se přiučíme pár chvatů, co jste v zápase předvedli. Jasná věc, ale co nejdřív? Díky, ozveme se vám. Platí. Dobře, tak zatím, pane Andersone. Naschle, Kimberly, i ostatní. A ještě jednou díky za tu vaši záchranou akci Jacoba. Brzy naschle. Ahoj, mějte se. Těšíme se. Ahoj. Měl by být po zápase, Golde. Běž u velké ninji. Můj lorde, bojím se, že nevyhráli. Cože? Nějaké dvojky nestačí? Zajímu ty, kteří zvítězili. Černé ninji jsem volil, neboť v nich sídlila popřená zrhlost. Kdo asi zláká trapné dobráčky a cestní zla? Ty? Ano, já. Proč zrovna dnes bys měl uspět? Si přejete, propátrám planetu a najdu vám tři jiné ninji. Čas kapí, nemáme na vybranou. Potřebujeme bojovníky jejich kalibru, aby vymítili strážce. Já jsem na vás velice hrdý. Díky, pane. Skutku impozantní vítězství. Konaj. Musíme je podržet. Jdeme na to. Je celý. Už toho máme dost. Žádný strach. Co se mi mohlo sejít? Já nemám páru. Měli bychom ho hnedka odvést, než se ta podobra vrátí. Vsadím se, že co vidou se ukážou strach. Než přijdu, dohlídnem tady na prdivské. Vyhli jsme to. Goldar ho unesl. Radši kontaktujeme Zordona. Zordone, ozvi se. Tommy, známe s Alfou vaši situaci. I hned se teleportujte do Mína. Alfo, použij skenery a lokalizuj Triny, Zeka a Jasona. Jak zjistíš jich polohu, teleportuj je rovnou do Mína. Provedu, Zordone. Jsme na cestě. Čistý vzduch? Jo, nikde nikdo.
Situace je velmi vážná, strážci. Lord Zed zajal vítězný tým ninžů a hodlá je donutit válčit na straně zla. Co se stalo s malým Jacobem? O něj se neboj, Kimberly. Mají ho v péči dvě zcela nečekané chůvy. Ty dvě nemehla, pluk se skale. Prozatím budem bezpečí, doufejme. Ajajaj. Jacobova ovce a ninja Šampion drží se tvrdé tajné dimenzi. Nesmíme připustit, aby ninja přetáhla svou stranu. Nesmí uvásnout ve spárech Lorda Zeda. Důsledky byly katastrofální. Rauškové si osobně volil za Lord Zed. Lord kdo? Lord Zed, nejšívácí zla, vítěz bez naděje. Věřte mi, že je to pro vás velká šest. Díky, nestojíme o ni. Náš um nezaprodáme zlu. Nikdo vám na vybranou nedává. Buďte rozumní, nemáte moc času. Jste v pořádku, pane Andersen? Jsem. Ale od Jacoba mám velký strach. No, koukni. No, třeba má hlad nebo co? Hlad? No, to můžu napravit. No, vidíš to? Co říkáš? Dáme si do nosu prdělo? No, pretličky jsou mňamky. Kobliu? Banán? No, tak. Nebo tohle? No. Kukuřici? No, ne, to je štrudl nebo co, ne? No. Co by ten kluk chtěl? Je nějak zmlsanej. Kdo by se ofrnil na takovou hostinu? No jo, těžko říct. Ale zkus třeba tohleto. Co říkáš? No, dudej. Dej to se. Když mě vzali do basy, táhali mě za... Co? No, koukáš? No, asi jo. Nepůj, nepůj, nepůj. No, tak jdi. Když mě vzali do basy, táhali mě za vlasy. A když mě vzali do basy, táhali mě za vlasy. Probni ten zámek, Aješo. Dobře, řekni, až bude čistý vzduch. Vydrž. Teď můžeš. Pokračování příště. V českém znění Saša Rašilov, Filip Jančík, Hana Krtičková, Petr Burian, Mirka Součková, Michal Jagelka, Martin Zounar, Zbyšek Pantůček, Marcela Nohinková, Václav Knop, Jakub Sajc, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc, Lucie Matoušková a Michal Michálek. Překlad Dita Šafaříková, Milada Merhautová, produkce Alice Hlaváčková, zvuk Jan Neskusil, Antonín Kravka, dialogy a režie Jakub Sekvart. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999.